Zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte, tady je Prája a já vás vítám u další epizody Pokémon Go Karet. Ne, dneska jsem se fakt nepřiřekl jako vždycky, dneska jsou to doopravdy Pokémon Go Karty. Špatně. Takhle. Máme tady Mewtwo Box, Mewtwo Elite Trainer Box a je to Pokémon Go Sada. Už je tady, vyšla na začátku měsíce. Takže jsem hnedka musel běžet koupit jeden Elite Trainer Box. Zvažoval jsem, co si koupit ETB, anebo tu Radiant EV kolekci, ve které je úplně nejvíc napeckovaná EV podložka. Ta podložka je fakt krásná, ale ETB je ETB. Otvíráme ho tady na kanále vždycky a tady je Mewtwo a dokonce je tam Mewtwo promovka, tak se na to úplně nejvíc těším. No a doufám, že tam otevřeme něco teda absolutně pořádného, protože tam jsou Radiant Starteri, Radiant Charizard, což je shiny, moc nablištěný Charizard, je tam Radiant Blastoise, Radiant Kurník Venusaur, samozřejmě Mewtwo Alt Art, absolutně nastřelený ty vole art. No tak já doufám, že bychom konečně mohli otevřít nějaký svůj první Alt Art a mohl by to být zrovna třeba Mewtwo, ale Radiant Charizard bych se taky vůbec nezlobil. Tak jo, legendyme, bez dalších okolků, pojďme na to. Ty vole, dostat se do toho, to je vždycky masakr. Ale Mewtwo, come on baby, light my fire. Tyjo, tak dlouho jsme na to čekali, Pokémon Go Sada. A je to tady a hnedka máme Mewtwo a... OK, na ty kameře vypadáš nějak divně, kámo. Foilovaný Mewtwo, nice. A tady máme je zase jako vždycky Player's Guide. No já si to nechci úplně spoilerovat, co tam je, protože neznám úplně všechny ty karty. Vím, že tam jsou jenom ti Radianti, že je tam Mewtwo a tak dále. No a potom tady máme kódy do Pokémon Go. Normálně v Japonsku ty kódíky byly v každém boostru, no ale u nás každý ten kódík, co měl být v tom boostříku, je napsaný tady na druhé straně. Takže je tam 8 boostříků, máme 8 kódů a potom to určitě redeemneme do Pokémon Go, ať se podíváme, co z toho budeme mít, jestli tam budou teda nějaký krásný samolepky, nebo třeba nějaké hadříky, nebo něco takového. Mewtwo, ty jsi krásně shiny, tady máme úplně, nevím, tady máme asi nějaké hvězdné pozadí. No a už nám tady vypadl jeden Pokémon Go pack, hej, ty packy vypadají fakt krásně. Tak a teďka tady máme... Wait, to je víc než 8 boostříků. Nemělo jich tam být jenom 8. Nope, má jich tam být 10. Ježišimare, to bude velké otvírání. Dámy a pánové, akrylové markery na Burn a na Poison, jako vždycky. Mewtwo rozdělovače. Mně se to hrozně nelíbí, jak tam jsou kolem něho ty hvězdičky. To vypadá, že je to špinavý. Tak jo, hromada energií a Mewtwo, full artový Mewtwo, který je z tohohle boxíku, no nice. Tak, potom tady máme teda ještě krásné kostky, které jsou teda fakt narubané, hlavně ta velká, ta je mazec. Hvězdná mudrá a ještě tam má na jedničce go. Pěkně, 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 to je fakt jako super kostka, ty jo. Začnu používat, to je asi jedna z nejlepších, co tam byla. Tak, V-Star button, jako vždycky. A nádherný Mewtwo na obalech. Furt teda trošku špinavý, ale ty obaly vypadají krásně. Super, super, super. No a samozřejmě energie. A ten Mewtwo Boys, dámy a pánové, ten vypadá fakt jako dobře. Co umí? Je to Mewtwo V za 2 energie za 50 a za 3 energie za 160 a můžeš přesunout, ne musíš přesunout, energii z tohohle Pokémona na jednoho Pokémona, kterého máš na lavičce. No a co jsem slyšel, tak pár lidí, se kterýma hrajou Pokéši a tak dále, tak otevřeli právě ETB a měli tam ty Mewtwo i 2. Že to byl nějaký chybový ETB a měli tam ty proma 2. Tak jsem doufal, že bych to tam taky mohl mít, ale evidentně ne. No ale zase se mohlo stát, že když oni tam měli 2, tak já bych tam neměl ani jednoho. Jdeme do prvního boostříku Pokémon Go a já si teda budu užívat každou jednu kartu, protože jsem zvědavý, co tam bude. Nice, kódík černý hnedka, výborně, takže 1, 2, 3, 4 dopředu. A luxusní energie. A hnedka tady máme Blanche.
Tak Blanche, co umíš? Lízni si dvě karty a jestli si zlízl nějaký karty, můžeš si hodit mincí a když ti padne, přiřadit jednu vodní energii z tvojí odhazovací kupky k jednomu z tvých Pokémonů. OK, tak Blanche není nějak extra. Pokémon Go Ivysaur. Summoning Aroma. Můžeš si najít až dva Pokémony a dát si je do ruky. Výborně. Egg Inkubátor. Tak to mi řekni, co dělá inkubátor v kartách. Ještě tam bude nějaká karta úplně. Vejce. Hoď si mincí. Jestliže ti dobře padne, můžeš si najít basic Pokémona a položit ho na lavičku. Zamíchej si svůj balíček. A když ti špatně padne, tak polož Egg Inkubátor na spodek tvojeho balíčku. Takže ta karta se v podstatě recykluje. Buď se povede, anebo se recykluje. No. Eevee rozkošná, dámy a pánové, ta je úplně sweet. Whiny voice, ubrečený hlas. Proč jsi ubrečená, Eevee? Vyber si náhodnou kartu z oponentové ruky. On ti ji potom musí ukázat a zamíchá si ji do balíčku. No tak zebrat oponentovi kartu je docela psycho. Numel, ty a Numel, myslím, může být Ditto. Tam jsou nějaký ty karty, kde je převlečený Ditto, tak doufám, že ho potáhnem teda, protože to chci vidět. Raticate Alohansky, OK, ten art je super. Tranquil, Bulbasaur, Pokémon Go a Chansey. Za jednu vyléčí 31 tvojeho Pokémona a Gentle Slap, taková jakože lehká, nebo co je gentle? Když je někdo gentle, tak je, jak je to česky? Tak je něžný, takže to je něžná facka. Dámy a pánové, začínáme hnedka asi z ostra. Nice. Tak z prvního boustříko bude. Wait. Full art Conkeldurr. Tak, kde máme ty obaly? Já teda doufám, že to nebude nejlepší karta z tohohle openingu, ale hnedka z prvního boostru full art, no to jako berbu, no. Ty vlezeš se, OK, tak ty obaly nejsou asi moc dobrý, to si vezmeme jinak, protože to tam tlačit na sílu. Conkeldurr, co umíš? Za 20 a jestliže si dostal zranění v minulém kole, tak tento útok dává o tolik víc zranění, kolik si dostal. Takže když dostaneš třeba za 80, tak ty mu dáš za 100. Prostě jakoby vrátíš mu to. A Dynamic Punch je za 90 a hoď si, když ti dobře padne, tak to dá 90 víc damage a dá mu to Confusion. No, ale vezmu si radši další obaly, protože tady tyhle ty jsou úplně otřesný, navíc ta karta v tom nejde ani vůbec vidět, jako jo, takový nějak, jsou až moc matný, to se mi přijde. Výborně, krásný full art, hnedka z prvního boostříku. Pojďme na druhej. Pokémon Go karty jsou tu a zase černý kód, oh my god. Tak doufám, že tam nebude jenom holo. A já vůbec nevím, jestli tam jsou Trainer Gallery karty nebo ne. To se podíváme potom, jestli nějakou neotevřem. A máme tady lůrko. Za 100 koníků v shopu. Každý hráč se podívá na vrchní 3 karty a vezme si všechny Pokémony, které tam má do ruky. A potom si zamíchají balíček. Takže prostě lůrko, přilákáš Pokémony. Pitár, Chansey. Čekuj ten art, kámo. Lively grouping. Jak by se dalo lively grouping přeložit? Nějaké živé skupinkování a potom raging fin, to je naštvaná šupina. Takže první útok, najdi si Magikarpa, any number, kolik chceš Magikarpu a dej si je do ruky a potom si zamíchej balíček. Výborně, za jednu energii najdi si 3 Magikarpy. No a tento útok, ten Raging Fin, dává za 10 plus 30 za každého Magikarpa a Garadose, kterého máš odhozeného. Takže když zahodíš jako 3 Magikarpy a 4 Garadose, tak to dává docela jako pecku, no. Za nějakých 220 damage, to je docela psycho. Za dvě energie, nasraný Magikarp. Krásnej Onix, krásná Eevee, Numel, není to Ditto, asi to není Ditto. Raticate toho jsme viděli, Steelix, a ten ani není Rero. Výborně, a co umí Steelix?
Vyvíjí se samozřejmě z Onyxe a dává za 70. Hoď si, když ti dobře padne, dáš paralýzu. A za 170 a nemůžu útočit, ale ten obrázek je teda fakt cool. Dámy a pánové, hnedka druhý půl, no pojďme do toho, ať je to zase něco pořádného. Bam! Dragonite V! Nice, ale ta karta je úplně prohla. Mod? proč mám prohlý karty? Ale Dragonite V je nádherný, jako když chceš potáhnout Včko, tak si myslím, že Dragonite je úplně super. Tak snad se v tom obalu vyrovná. A ten dává teda za 60 a diskartne energii z oponenta a potom za 3 energie za 160. Ty dva boostery, dva hity, let's go. Ale já bych hrál toho Radiant Pokémona. Jsem viděl, jak jste mi postovali na Facebooku, co vy jste vytáhli. Černý kodík, masakr. Možná tam budou všechny černé kodíky. A takový bomby, co jste potáhali, prostě úplně jako blázinec, hej. Radiant, Charizard, Mewtwo, Alt Art, jako docela vám to závidím, no. Zasečencí Gentle Slap. Spark dělá úplně to samý jako Blanch, akorát na bleskovou energii. Výborně. Krásný Squirtle, let's go. Tranquil Charmander. No tak ten Squirtle je teda lepší. Nebo co si myslíte? Napište mi do komentářů, kdo je lepší, Charmander nebo Squirtle. Eevee je nejhezčí určitě. Na tu má krásný art. Snorlax, let's go. A to je Rero. Wow. Haha, nice. Takže máme reversového vzácného Snorlaxe, který dělá, že když je vepředu, když je aktivní, tak se oponent nemůže stáhnout a dá za 150 a usne. Nice. A Charizard! Foilovej Charizard! OK, let's go! Foilovej Pokémon Go Charizard za 170 a zahoď všechny ohnivé energie. A všechny tvoje energie, nebo ohnivé energie přiřazené k tomuhle Pokémonovi, dávají 2 ohnivé energie. 3 boostery, 3 absolutně úžasné hity. Štěstí z karet je zpátky a já tady vidím hnedka úplně úžasného Larvitara. A zase černý kód. Hej, já mám takový pocit, že v téhletý sadě budou všechny kódy černý, protože to není možné, abych měl takový štěstí. Blanch už známe a Ivysaura jsme viděli, Inkubátor taky, Larvitara tež. Aj pomy. Čist. Špínarak. Špínarak tež může být, myslím, Dito. Aluanská ratata. Nice. Vimpot. A Pokéstop. Reversovej Pokéstop. Nice. Once during each player's turn. Kdykoliv, kdokoliv ve svém kole může zahodit 3 karty z vrchu jejich balíčku. A jestli to udělá, jo, tak si může vzít všechny item karty, které takhle zahodil. Zpátky do ruky. No a černý kodík a bude to jenom holo? Ale je to pěkně holo Articuno. Nice. Ani bez, tak tam všechny karty budou to. Teda všechny kódy budou černý. A tady tenhle ten mi přijde, že je nějaký moc lehký. Tady nebude ani 10 karet, ne? No zase černý kodík, tak je to tak. Tak v téhletý sadě budou všechny kódy černý. A já jsem se radoval, že mám štěstí, víš co? Tak, Charmeleon, Pupitaris, Wartortle. Jinak co se týče Pokémon GO, teďka probíhá GO Fest v Berlíně. Máme samozřejmě nějaké collection challenge a bonusy na raketáky, tak se na to když tak mrkněte. A první Pikachu, první Pika. A oni tam mají v tom Německu mají Snorlaxe s cowboyskou čepkou. Ten je docela cool. Počkej. Pika si musíme dát tady bokem a reversovou Eevee si taky určitě musíme dát bokem. Ale něco pořádného, druhý Articuno. Jaj, tak z toho se, nevím. Z toho ani moc radost nemám, už je druhej. No super. Ti pokeši jsou tam teda super, no. Předpokládám, že tam bude teda i Moltres, Zapdos a všichni ostatní. Zase černý kodík, nečekaně, právě proč se neraduješ. Tak, teď se budu radovat, teď to vidím, protože Slowbro s nádherným artem, tyjo, ten je nádherný. Twilight Inspiration, můžeš použít tento útok, pokud má tvůj protihráč pouze poslední odměnu. Vem si 2 odměny. To je takový, tvůj protihráč má poslední, ty máš poslední 2, vytáhneš Slowbra, zautočíš a vyhrál jsi. Ale on Slowbro vždycky měl takový triky, prostě, že nějaký úplně šílenosti na vyhrání hry a tak dále. Candela dělá to samý, jako všichni ostatní, akorát na Fire Pokémony.
Lunatone, Bidoof, nejsi-li to asi, Onyx, Meltan, Bibu. Počkej, tak jsi Smergl nebo Bibarel? Si říkám, o, Smergl, a on je to Bibarel. Takže když je Bibarel na lavičce, tak ti protihráč nemůže zahodit karty z tvého balíčku. Nice. Magikarp, Amoltres, Reverse. Ale ten centering? Podívejte se na to, dámy a pánové. Ten levej a pravej okraj úplně. Tak jsem trošku shaderem. OK. Oh. Wow, to je alt art. Oh. Ne, není. Nebo je? Nevím. Počkej, že bych podal svůj první alt art. Nedělej si ze mě prdel, ty vole. Tak to není alt art. Tak je to normální Conclendur. Ale kurník, já už jsem si říkal, že tady něco nakreslenýho. Že to je alt art. No mazec. Krásná karta. Zase je prohlá, jako. To je fakt... To nemůžu narvat ani do toho obalu, jak je to prohlý. Ty kokos. Conclenduři, proč mám takový problém vás narvat do těch gum, jako? Dámy a pánové, mám takový nějaký blbý pocit, že je tady ozvěna. I když jsem tu přitáhl kurník celou matrac, aby to absorbovalo ten zvuk a ozvěna nebyla, tak jsem teďka přitáhl ještě polštář, tak snad to bude lepší. A zase černý kodík, wow. 1, 2, 3, 4, zezadu dopředu, jasně. Už jsem se trošku lekl, že to dělám něco blbě. Solorok, Ariados, ten je fajn, ten je dobrý. V-Star Button, Natu, Ibipom, tak na něho se mrknem, co umí Ibipom. Když by měl Ibipom dostat damage, tak si hoď mincí, když ti dobře padne, tak ten damage prostě jako preventní. A potom háž za 60 za každou energii, která je přiřazená k tomuhle Pokémonovi. No nice. Ježišmarja, ten Slowpoke je dobrý. Ten je dobrý. První útok, nehýbej se, vyleč 30 zraní z tohohle Pokémona. A ideál Fishing Day, vem si item kartu z tvojí odhazovací kupky do tvé ruky. To je hrozně silný efekt. Jakože jo, no. A ještě si vem, že ten Slowbro je taky docela dobrý. Ten se podle mě, někdo na to vymyslí nějaký psycho. Larvitar, Ibipom, Bidoof. Furt lepší Pokémon než Starly, která bude mít Community Day. A OK. To je nějaký jiný Pikachu. Jo, to je nějaký jiný Pikachu, to je vzácný Pikachu. Máme dva Pikachu jinový. A jeden je teda s tou TCG čepkou, proto je vzácný. Za 90 a za 30 zpátky do sebe, no tak to je docela cool, 90 je docela velká pecka. Na Pikachua určitě. Ale jedem nějak moc rychle, protože poslední tři boostříky, jako tři hity a Charizard, není špatný, ale doufám, že teda tam bude aspoň ten jeden Radiant Pokémon, kurník, všichni frajer, jako, dívej se, ETBčka, a má tam tři Radianty, ne, tak jako, mohl by právě taky, prosím. Xatu, ten je tady prvně, za jednu energii dá 90 damage do jednoho Včka od tvého protihráče. Pokéstop známe, Pikachua známe, Vimpoda známe, Pidova známe, Bulbasaur, OK. Squirtle, tak to je přesně ten Venusaur, co může být Radiantovej, ale proč tady tenhle ten není Radiantovej? Aspoň Reverse Venusaur teda. A jednou za kolo si můžeš hodit, když ti dobře padne, tvůj protihráč. Wait, to je docela dobrý, jako. Když ti dobře padne, vyměň oponentového aktivního Pokémona s nějakým na benchi a ten nový Pokémon dostane poison a usne. Ty jako, je to stage 2, takže je to takový trošku klanky, no, že prostě to nedostaneš do hry. Ale ten efekt je fakt silný. A Snorlax, OK. Pojďme do toho Radiant. Tak, 1, 2, 3, 4. No tak, let's go. Vardortl, Unfezant, Bidoof, ty vole, no vidíš toho Dita furt chceme, nejsi náhodou samolepka, kámo. Já chci potáhnout toho Dita, ať vám to můžu ukázat, protože to jsem v životě neviděl, jakože to prostě je samolepka na tom. To je úplně husté. Zase Moltres reversový a zase má úplně blbý centering ten Moltres. Dívej na to, zase ta pravá strana je úplně jako... OK. Máme aspoň dva unikátní Moltrese. Oh,
Holy moly. Holy. Počkej, mě se teďka úplně začaly klepat ruce. Jak tady vidím, že je to nějaký V-star. OK. Let's go. Mewtwo V-star. Nice. OK. Tak jako teďka už je to otvírání o něco lepší. A co umí teda Mewtwo V-star? Můžeš zahodit až 3 psychické energie z tohohle Pokémona. A tento útok dává za 90 za každou, kterou odhodíš. Takže maximálně za nějakých 270. A V-star power. Star rate. OK. Takže půjdeme na rate. A dává 120 všem Pokémonům V. OK. Takže za 2 energie dá za 120 všem Pokémonům V. Ale jenom jednou za hru. Husté. Let's go. Tak a z posledního boostru, ať tam je jak Radiant, tak Ditto. Tak, pojďme na toho. Poslední jeden a potom se mrknem na ty kódiky. Ježišmarja, zase černý kódik. Tyjo, 10 černých kódů, já jsem ale laker. Tak. Ditto, no, dívej. A tam vzadu už není nic jako napeckovanýho, takže alt art dneska asi ne. Ale rare candy, a Ditto tam určitě bude, feeling it. Rare candy, vyber si jednoho basica ve hře a jasně, rovnou na něho polož stage 2, takže z Bulbasaura rovnou uděláš Venusaura. Což rare candy vždycky dělalo a tady má ale grafiku rare candy z Pokémon GO. Unfezant, umíš něco Hurricane Wind, hoď si 4x a za každý dobrý hod dáš za 70. Lunaton, iPhone, já chci Ditto, dejte mi Ditto. Ne, Numila, proč nejsiš Ditto? Ty nejsi samolepka. Raticate a Slowbro Reverse, proč ne, je krásný. A bude to Radiant? No, jako ještě, mohl by to být Radiant? Ty, ale je to rarovej Fire Pokémon. Tak co, Charizard? Radiant Charizard na poslední kartu tady tohohle openingu? Ej, ne, ale obyčejný Charizard. Lepší než Moltres, hej, mít tam foilového Moltrese, tak... Tak dva Charizardi, nice. Doufám, že ti Charizardi budou mít cenu, když už je teďka tahám. Nice. Takže rekapitulace zajímavých karet. Charizard Pokémon GO... Mewtwo V-Star, Snorlax, Venusaur, Articuno, Pikachu s čepičkou, Conkeldurr V obyčejný, Eevee reversová, Articuno foilovej a Charizard další, Dragonite V a Full Artovej Conkeldurr V. Nevím, proč jako tam nacpali toho Conkeldurra. Takový zajímavý Pokémon, když se řekne Pokémon GO, tak si představím různé věci, ale ne Conkeldurra. No a mrkneme, jestli tady je teda nějaká Trainer Gallery. Já jsem si to nechtěl spoilerovat. Tady ten Radiant Blastoise, ten by byl úplně super. Radiant Charizard, tady vpravo nahoře. Mazec. Pikachu vzácný, Mewtwo V. A Gyarados tam i je, samozřejmě Conkeldurr. Steelix, tam jsou jenom 3 dark pokémoni, Tyranitar, OK. Dragonite V a Dragonite V Star, Melmetal V Max, Ditto, Bibarel, Slaking V, jo, tady je ten Ditto. A tady jsou ty alt arty. Ježišimara, ten Mewtwo alt artovej a ten Conkeldurr, to je prostě mazecej. Takže tady není žádná trainer gallery, OK. OK, ale tak otevřeli jsme jednoho ze 4 full art Pokémonů, kteří jsou v téhletý sadě. No. A potom je tam zlatý Mewtwo V-Star, zlatý Egg Inkubátor a zlatý Lurko. No tady tyhle ty jsou jako docela na nic, to není moc hratelný, ale jako fajn. Tak, co teda dostaneme v Pokémon GO? Redeem a co jsme dostali? Jedno rare candy a 5 nějakých samolepek. Wow, to je teda bomba. Já jdu teda redeemnout úplně všechno a třeba tam bude něco dobrýho a to si ukážem. Tak jsem to claimnul teda všechno a jsou tam samý blbosti. Je to prostě 5 ananasů a samolepky a jedno rare candy,
samolepky a 3 banány a prostě ty kódy jsou takový jako dobře, je to něco navíc, ale jako nic extra z toho nečekejte. Tím, že je tam teda ta šance na to, že dostaneš nějaký obleček zajímavý, takže to je spíš takový jako když budeš mít fakt štěstí, tak to tam prostě trefíš. No a taková zajímavá historka, jak jsem tam odklikával ty itemy, jak ti to vylítává v těch bublinkách, tak jsem se prostě překlik a málem jsem si koupil 5000 coinů, ještě že mě to tam upozornilo jako vážně to chcete udělat, tak říkám ne, vážně to nechci udělat. Tak jo, dneska to bylo zajímavý. Full art, V-star, druhej full art, Pikachu, jedno Včko, druhý Včko, každý kód černej, takže to je super, že tam je prostě vždycky minimálně holo, jako v jiných těchto sběratelských sadách, které nejsou teda jako úplně normální, že se dají kupovat balíčky samostatně. Takže to je fajn. No a já budu doufat, že teda v příštím otvírání, co budeme mít, otevřeme Dita, protože já to chci vidět, jak to vypadá ta samolepka. Tak jo, legendy mé, doufám, že jste si video užili, pokud jste taky otvírali cokoliv z Pokémon GO Trading Card Game sady, tak dejte vědět, co jste otevřeli, doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, nezapomeňte nechat obrovský like, už jako vždycky, a já se s váma uvidím zase v další epizodě Pokémon GO Sprájů nebo Pokémon Karet, tak jo. Mějte se krásně, píšte básně a jako vždycky, pácku, plácku, high five a čau zatím.